Dnešním videu budu hrát s mojím kamarádem Jacobem Bed Wars v Robloxu. Takže pokud se vám video bude líbit, tak můžete dát like, odběr, napsat do komentářů, no já už nebudu ale zdržovat a jdeme na to. Takže čau lidi, já jsem Andis a vás vítám u tohle videa, no a dneska jsem to společně s Jacobem, čau Jacob. Čau lidi, what's up? No a dneska budeme hrát Bed Wars, protože ty mě to úplně začalo bavit na těch streamech, jak to hraju, takže jsem se rozhodl, že natočím tady s Jacobem jedný Bed Wars, no a uvidíme, jak nám to půjde. Takže půjdeme tady třeba do, kde je Duels, ne to, my nechcem Duels, my chcem Duos, tyjo, ale nevím, jak se to dělá. Já tě zkusím pozvat do party, takže tady tvořit večírek, no to je super překlad, to je fakt super překlad, tak dal jsem ti invite. Čekaj. Dobrá, jsem tu. No a teďka musíme najít někde zápas, jak to zapnout, ale nevím, jak se to, jak se to dělá. Asi tady normálně. Asi tady tohle, takže já tady dám jakože, jo, Teams of Two, jo, tady, tak, dobré, jdeme na to, Jacob. No až se nám to připojí, tak dáme vědět a půjdeme na to. Takže už jsme na mapě, no a já nevím, co to je za mapa, to je nějaký toho písečný chrám tady. No a my tady musíme, že jo, eliminovat úplně všechny týmy, takže nevím, kolik je tady týmu, je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 týmů, kromě nás a jí, teda včetně nás. No a naším cílem je tady všechny za bacha, Jacob. Bacha, on už tady normálně na nás jde. Co tu sakra, jo. Daj na něho. Běž na něho, tyjo. Co to, no tak ten... Andice, pomoc! No, už jdu, ale on spadne teď. Nespadne, on mě zabil. Jaký? No to si děláš srandu, že on nám zničil postavu už. Tak to je super začátek hry, no. Tak to je fakt super toto, takže asi to vypadá na rychlovku. No a ty jsi umřel? Ničím. Dobré, super. Pojď rychle zpátky. No, jsem mrtvý. Tak to je parada. Já ho zkusím zabít, ale on se asi jen tak nenechá. Tak. Dobré, je mrtvý, takže zabil jsem ho. No a teďka zkusím nějak přežít a nějak to vyhrát, no a ho to asi nevyhraju. No. Já jsem umřel. No super, no takže já jsem umřel, jak jsem mohli vidět, jak jsem prostě jen tak spadl tím, jak jsem se tam jel, tak to je parada, to byla super, no nevadí, jdeme ještě jednu, Jacob, pojď, dej play again, tak. Tak lidi, takže jsme tu zase znova na další lobině, no a teďka to je nějaká hodně zvláštní mapa a vypadá to celkem dobře, takže let's go, Jacob, jdem na to. Okay. A co máš vůbec za kit? Já nevím, ty máš nějaký lukostřelec, ok, já mám laso, no a tyjo, snad nás to nikdo nerašne jak předtím, jinak to je docela v pytli, a už za náma jde bacha, Jacob. Ježišmarja. Nás zase rašuje, oba dva. Počkej, nás rašuje. Já to zastavím aspoň trochu. No, nezastavíš, oni už jsou tu. To si děláš srandu ze mě. Co to sakra je za rašery? Nevím. Máš je? No. Nemám, jsou mrtvý. Dobré, jednoho jsem zabil. Jo, dobré, už tu nejsou. Dobré. Tak rychle to tady musíme zastavit. Počkej, já si koupím nějaký meč, bych si aspoň mohl koupit, tak. Dobré. Já, mě někdo zhodil. Co? A jo, oni už tu jsou. A nemáme postel. Super. Takže další hra prohraná. Tyjo, nám se dneska daří, Jacob. Tak to je super, no. Tak to je super. Tak play again, vidím to na další hru. Jo. Takže do třetice všeho dobrého nám to už snad vyjde a bacha, Jacob. Tady jsou zase naproti nám dva typci, jo. Tak bacha, tak já to tady budu nějak střežit, asi koupím. Já zastavím postel. Jo, já si taky koupím nějakou vonu, tak. A udělám tu blok, ať se tu tak rychle nedostanou. Za branu. Tak. Tohle by neměli přeskočit snad. Dobré. No uvidíme, postavil jsem tu zeď, tak a teďka jsem musel nafarmit, Jacob, no a potom můžeme po nich jít, takže já si koupím laso, kdyby náhodou tady rašovali, tak já je můžu stáhnout dolů. Yes. Tak, kouknu se, zatím je to v klidu, ale nevím na jak dlouho, jo, tak bacha, takže musím tady, si... Tak, střílí po nás, bacha. Ach jo, to není možné už. No, tak já to tady, já...
Au. Odkud? Tady furt jste vodí, tyjo. Naproti. Bacha. Jsou furt střílí. Hej. Toto už není normální, ale. Co to je za obiny? Tady jsou sami tryhardři, tyjo. Já je zkusím, já ho zkusím stáhnout dolů toho typka, počkej. Jestli to půjde. Hop. Nejde to. Odkud má prut? V čem je ten prut? Já nevím vůbec. Já chci taky prut. A on mě furt střílí, ale on mě furt střílí, toto není možné. Já se ani tady v klidu nemůžu nakoupit, protože on mě zase střílí, no. To není normální, co to tady je za tryhardy, Jacob. Co udělám? Toto? Jsou... No. Nemají šanci. Jo, to udělej, no to udělej. Tak, asi koupím taky luk. Já si koupím taky luk, ať nás neotravujou furt. Ať je můžu otravovat já. Tak, takže... luk, koupit. Ještě potřebuju pár želez, tak. Teďka šípy, no a jdem na ně. Ale někdo na ně jde? No paráda, tak počkej, paráda. Budu, počkej já budu snipit. Já zkusím snipnout. Tak, boom, jeden šíp. Tak. Zkusím ho shodit. No, on už se bojí. On už se bojí, no. Už na to kašle. Dostavení. Tak, dal jsem mu. Oni už taky staví zábrany, jo, tak pozor na to. Jo. No, tady stavím cestu. Já jsem si vypítal všechny šipy. Super. Ne! Co je? Jsi spadl? On nesestřelil z mojí cestičky. Aha. Ach jo. Já ho zkusím až udělat laso. Ale on je moc daleko na to. Oni jsou na to moc daleko na to laso, takže bych musel jít blíž. Že to baví takhle kempit. No, a tak my děláme to samé, Jacob, teďka. No my nemáme na výběr. No, to je pravda. Já ho zkusím sestřelit aspoň toho typka. No, nesestřelím ho. Takže oni jsou úplně na prd postavení. A střílí po mě, jo. Ach jo, co to sakra je toto? To je nějaká tryhardeska lobina normálně. Nechápu. Tak, zkusím ho sejmout vlanem. Ale na to moc daleko. Ach jo. Tak, boom. Tak je na to moc daleko, jo. Já nevím, co máme dělat, Jacob. Co jinou normálně nebudem dělat. Jako můžeme zkusit rašnou, víš co? Počkej, mám nápad. Jestli koupím šíp, nekoupím, nebo blbe. Já budu snipit lukem, no. Jdou na nás asi? No jako já bych je možná zkusil rushnout, tyjo. Já teď zkusím postavit cestu na mě a zkusím je rushnout, Jacob. Tak počkej, jdu na to. Tak, teďka, jestli spadnu, tak umřu, ale nevadí, no, spadnul jsem. Paráda. No to je jedno, máme trošku postavenou cestu, takže uvidíme. Já se teďka musím nafarmit. No a zkusíme nějak vypnout, ale musím si farmit, oni už mají železný armor, jo, tak bacha. Musím si pořádně nafarmit, to je jinak umřeme hned. Když ty šipy vmizí tak rychle, není možná. To je strašně rychle, no. Fuha, no tak to bude ještě zajímavá hra, že to si myslím. Krimě, já jdu pro diamanty, zkusím to. No jak ti mám klíč, jako. Nevím. Ach jo, no jestli mi teď rašnou, já to nepřežiju. Ne, dobré, nerašou, oni si staví barikádu jak my. Dobré, tak můžeš jít pro diamanty zpátky. No, jestli mě nezhodí, tak to možná i tam. Rašuje asi. Jdu. Já jdu laso vzít. Jo, asi se mu stalo, nestalo. Toto je v ripu asi. To je v ripu, jsme mrtví. Tam zničí postel. Kde? Zničil nám postel nebo ne? Omačí ty! Co? Omačí ty, on staví úplně rychle! No, tak to nemusí mít cheaty. Ale brachu, on stavil kilometr od toho! Tak to je super, no. Okay, toto začíná ta hra zase. No zkusíme ještě nějak sundat, jo, nebo já nevím. Já zkusím za nima jít a zkusím jim nějak zničit postel. Jo, kde je Matsu, když ho potřebujeme? No, to nevím. On už má nějaký diamantový meč za emeraldy.
Musíme jít pro emeraldy, jo. Mě by zajímalo, jak to získal. No, však oni byli furt v base. No právě. To je nějaký... To je celkem sus. To je sus tady tahle hra, no. Fuh, proč tady máme proti tady samé tady hardy, ale to nechápu. Jsem si chtěl v klidu zahrát Bad Wars City a tady toto. No tak to není možné, to není možné. Já zkusím jít tady doprostřed, nebo co to tady je. A jestli mi zhodí, tak nevím, co budu dělat, ale zkusím jít tady. Kde se jdou na nás? Jdou na nás? Mhm. Dobré, já mám 4 diamanty, tak zkus to pobránit, už jdu. Oni mám jeden hit, jakoby, no. Aha. Hm, super. Dobré, pojď na něho. Hm? On mi dal na 2 lity, by the way. Co to má za meč, pane bože? Hm? On mi prostě dává na 2 hity. To je úžasné, no. To je super, my ho nemáme jak zabít, Jacob, on nám zase zničí postel. Já mám skoro jejich postel, tam chybí úplně troška. Hm? Ale on nás zabije prostě na ránu, na 2. Bacha, už je za tebou asi. Hm, a už... Nemají postel. No my taky ne, ale Jacob. Aha. No, jsme mrtví, no. Tak to je super, no já to vidím ještě na poslední hru a potom už to asi tyho... Zakončíme, no, protože dneska se vám fakt nedaří to, Jacob. Tak, ok, takže jsme tady v další hře. No a to jsou nějaké vesničky a tady, jestli nás zase rašnou na začátku, tak už fakt nevím. A tady nikdo není, jo, jsou tam, aha. Jsou tam, no. Já teďka budu farmit, jo, ty tady zastav tu postel. Okay, já jdu pro diamonds. Ok. Nebo já potom půjdu pro emeraldy asi, hned ze začátku. Zkusím to rašnout pro emeraldy. Tak počkej. Hlídej hlavně postel, ať nám ji nezničí jinak. To je v pytli. Jestli teď nespadnu, tak... No ale... Co to je, já neumím stavět. Dobré, už jdu. No a už nemám bloky. Sakra. Tak počkej, já se vrátím a půjdu pro emeraldy a ty zkus nějaké diamanty získat. Jestli to půjde. Tak. Jdu prostřed. Dobrý, mám 3 diamanty. Ještě tu nikdo není. Potřebujeme 4, aby jsme si potom mohli koupit něco za emeraldy. Okay. Chápeš, mě někdo nazval hackerem. Aha. Mě! Hm, tak to je super, no. Zrovna ty, Jacob, no. Oh no. Odejď do nás, pospadky! Hm, tak to je super, no, už jdu. Dva týmy. Proč sakra jsou u nás 2 týmy? Já nevím. Už jdu. No, tak to je super. Máme postel ještě? Jo, máme. Pozor, rychle, níši nami. Jsem mrtvý. Zkus to tam zabít. Nemáme postel. Super, jsem mrtvý zase, Jacob. Fuck. Ty ještě žiješ? No, to bylo ono. Tak pojď. Zkus to klačnout. Co mám dělat, mi řekni, co mám dělat? Zkus to klačnout, Jacob, nějak. Dej, co pro to. No, tak ukaž, co v sobě máš, Jacob. No. Okej. To se zraví, co ty uděláš proti dvou prostě, no, sám. Tak to nevím, Jacob. Pojď, dej jim. Ne! Jaj, no taky kousek, no tak to bylo unlucky. Aj. Ty chci nadávat. Hodně. No já bych taky jako nadával rád, ale bohužel a... Já nevím... Já sakra nevím, jak to, že jsou tady všichni tak dobří. No, to nechápu. No, ale nevadí lidi to, já si myslím, že pro dnešní video by to jako stačilo, protože my tady s Jacobem už na to asi nemáme jako moc nervy, že jo, Jacob? No jo. No, takže pokud se vám toho video aspoň trochu líbilo, jak se tady furt umírali, tak můžete dát like, odběr, napsat do komentářů, no a my se s váma rozloučíme, mějte se krásně, užijte zbytek dne a čau. Čau.